Děcka. Evi, tak to nerekneš. Řekni nějaký vtip. Řekni nám. Tak řekni. Znáš to? Ne. Že prý slívka snesla 5-kilové vajíčko. Hned tam byla televize nová. Redaktoři a že, paní slepičko, jaké máte plány do budoucna? Slívka povídala. No, chci snést 10-kilové vajíčko. Vedle ní stál Kohout. A redaktor říká, pane Kohout, jaké vy máte plány do budoucna? Kohout se načepířil a povídal. A rozbit mu držku. Tak to je Eva Doupovcová, lidová vypravěčka z Vracova, že? A tady má kamarádku. To je kamarádka. Táto já vám řeknu, co já jsem udělala. V Šardicích má Máňa, bratr jí dal starý ten přístroj na ten internet. No. A teďka jí to nemá podstavec. No. Tak ona šla do sběrných surovin a on jí řekl, tam něco najdeš aj tu klávesnicu, jako to si už obstarej. A teď ona mě volala do Karviné. Jiřo, musíš k nám dojet, já to neumím dát do chodu. A tož já jsem se tam vypravila. Teďka jí dojdu v obyváku Kysňa. Říkám, tož to postav. Ježíš, nestojí to. Tož ona vyhrávala knížky, podložili jsme to knížkama, tu klávesnicu a teďka říkám, ty tam nic nemáš, tak já ti tam dám tu želvu, to je Google Chrome. A ten její chlap zpívá s mužákama a ona povdala, dej mě tam nějaký folklor. A já říkám, tož jestli se mě to podaří, uvidíme. Jenomže já jsem na tom měla jenom 2 hodiny a já jsem na tím začátečnica. Tož jsem tam co si zmáčkla a tam vyšly ty babi, ty rychlé praky. Jo, jo. A teďka, říkám, teďka a Máňa na to hleděla. A já říkám, Máňo, to jsou ty kurvy z Prahy, to teda, jsem, a říkám, máš zvuk, že mám tady ty, tož teďka si začala harklovat. Zvuk nešel, pravda. Takže co teď? No a tož já říkám, víš co? Tak já ještě zítra dojedu a zatím zprav ten zvuk a já ti to pustím, abys to aj slyšela, kolik peněz oni vydělají. A teďka o půlnoci jsem měla SMS-ku, tu mám tady v mobilu, že ona je velice pobožná, uklouzá v kostele. Aha. A její švagr je taky pobožný a i ten muž, oni tam přečítají dokonce. A teďka on měl v pátek, to bylo ve středu toto, a ten její švagr měl v pátek dojet jako z práce, on má firmu, dělá ty plastový okna. A že oni to naladí, jako. No. A teď ona mě volala, pro Boha, to Martin nemůže vidět. Musíš dojet, musíme to z té obrazovky, mě ty kurvy tam pořád zaskakují. Ne, ona říká, děvky, ty no. Děvky z té Prahy, prosíte, no. Dojet a musíme to vymazat nějak. Ale za chvilku volala a povídá, už to z té obrazovky zmizlo. Ale jak ten Martin dojede a naskočí to tam, tož co budu dělat? Já říkám, tak se k němu nehlas. Řekni mu, ježišmane, ty jsi mě chtěl, co si, jako ona tam měla i svatý, všechno, modlitby, jako a teďka ty to baví, ne? A řekni, já k tomu nerozumím, jako naskočilo to tam samo. To bylo pěkné, to bylo pěkné. Děkuju, děkuju. A to ten folklor zase nemá. Já jsem řekla, já si tam vždycky napsala, YouTube, no nic, jako, ale ona to má za 150 korun platí. Aha. Jenom. Tak pomalý, jako nemohli jsme to tam dostat. No, ano. Byla nešťastná. Jo, protože on zpívá s těma mužákama šardickýma. No, no a tož, a ona ho ještě neviděla. On ji nechává doma a jezdí a... A ještě s kým jsem mluvil? No, já se jmenuju Jiřina Bulavová teďka. Bulavová? Bulavová, to je jméno, že? Z Karviné. Z Karviné. Tak, děkuju.